Já bych se chtěl vrátit do Čech a chci se zeptat, jestli si myslíte, jestli si myslíte, že by to fungovalo tady v Čechách, ta daňová konkurence, když si vemu výsledky krajských voleb, kdy vlastně na u nás Plzní vyhrála ODSK, ale v některých krajích vyhráli komunisti. A vesměs snížení daní slibují jenom svobodní, nebo chtějí dělat. Tak já se bojím, že kdyby byla zavedena ta daňová konkurence, takže bych byl akorát zdaněn stejně vysokou daní v Plzni, místo v Praze, že by ta samotná konkurence podle mého nás nespasí, když budeme obklopeni stejnýma socialistama a lidé budou volit oranžové a modré, tak dost pochybuju, že by mi pomohlo to, že platím daň do Plzně a podle výše Plzně, než kdybych ji platil do Prahy a podle výše, kterou určí parlament. Tak se chci zeptat, jak moc spásná ta myšlenka je, nebo co si myslíte, že by se musel k tomu udělat ještě, aby to skutečně spásný bylo? No tak ono dneska v těch krajských volbách se o ničem nehlasuje, jo? Ty kraje nemůžou nic dělat, můžou zavřít nemocnici nebo jinou postavit, opravit silnici nebo neopravit. To je v zásadě jediné, co oni dělají a rozhodují se o tom, kolik si vezmou z těch dotací, co tam tečou z Bruselu. To je jediné, co dělají, takže lidi to nezajímá, co ten kraj dělá, protože nedělá nic. Takže se nehodnotí nijak žádný programy, ani programy politických stran pro kraje vlastně ani neexistují. Vyhraje se, pak se ty volby vyhrajou na nějaký celostátní téma, který vůbec s tím nějak nesouvisí. Takže už jenom to, že by se to zavedlo, by vedlo k tomu, že lidi by to zajímalo, strany by to zajímalo a nějaká konkurence by tam byla. Druhá věc je, že samozřejmě ten nějaký kartel těch krajů by hrozil, u nás ten počet je celkem malý, v tom Švýcarsku je 26 těch kantonů, v Americe je 50, to není možné, jako v takhle velkém počtu se domluvit, že zvedneme na jednou daně. K tomu se dá udělat to, že ty volby budou v jiných letech. V Německu ty spolkové státy sice si nemůžou půjčovat vlastní daně, ale dělají lecos, třeba mají kompetenci školství. Takže školství, pokud máte v Bavorsku nejlepší, tak to je zásluha bavorské vlády. Jo, jako, to znamená, že to nedělá tak špatně, jako to dělá vláda v Berlíně, třeba ta jako městská, nebo městská. Ale v tom Německu mají jednak různý volební období, některé státy mají čtyřletý, některé mají pětiletý a jednak se volí jindy. Tam mají vlastně každý rok jsou někdy volby v nějakém státě. Takže to tomu taky pomůže. A to je to, co jsem chtěl říct. A pomůže teda mít menší ty kraje. Kdybychom to měli na okresy, bude to lepší, než to mít na kraje. Dobře, jako tohle by to asi vylepšilo, ale stejně pořád si myslím, že v parlamentních volbách jde o dost, řekněme. A i tak vyhrál oranžový, nebo už se ví, že vyhrál. Jo, jestli by to pomohlo tohle. Je to dobrý nápad, ale nevím, jestli stačí. Určitě by bylo skvělý, pokud by vyhráli svobodní nebo vyhráli třeba jenom v našem plzeňském kraji, tak mě by se v Plzni žilo líp. Ale zase v časné situace, myslím si, že lepší by bylo, kdyby svobodní byli na tom líp a pak zavedli konkurenci, než kdyby tu konkurenci od nás někdo převzal do programu a pak by byli straňovaný, pak by ty daně byly tak podle těch krajů. Takže nemyslím si, že by to, jenom to, co jste řekl, že by to řešilo, ale určitě je to krok před a už se v tom nebudu rýpat. No tak jako ono hrozí, že se to udělá špatně, že jo? To je pravda. Nejvíc to hrozí z toho, co jsem tady dneska přednesl, to hrozí té lidové iniciativy, že se teda budou zákony přijímat, nový zákony, co vymyslí lid, se přijmou referendem. A to, pokud se nepřijme správně ta legislativní úprava, a to je strašně náročný, aby se to přijelo správně, tak je to strašný průšvih. Jako odvolávání politiků průšvih, pokud se to nedělá pořádně, což já si myslím, že skoro nejde. V Kalifornii si mají strašné problémy s tou lidovou iniciativou, tam mají furt nějaký referenda, furt nějaký hlasování o odvolávání politiků, a ty politici se vlastně bojí říct cokoliv, aby nebyl hned odvolen.
Takže hrozí, že to všechno se, že se to vlastně cokoliv dá přijmout špatně, ale i když se to přijme dobře, tak to neznamená, že budou celý život vyhrávat svobodný, že jo? I když to přijmeme tak, jak to bude nejmožný, aby jsme teda zachovali nějak to, že voliči to můžou nějak ovlivnit, samozřejmě můžeme teoreticky, můžeme jako nějaký diktátor říct, daně budou 2% všude, ale tím pádem rozrušíme jako demokratický hlasování, jo? Pak nebudou ty volby k ničemu. Takže pokud prosadíme i ty liberální reformy, ale s tím, že tam pořád bude o čem hlasovat, tak to neznamená, že vždycky vyhrou svobodný. Někdy vyhraje ČSSD, no a zavede prostě nějakou blbost. Zavede jako prezident Roosevelt něco protiústavního, nebo spoustu protiústavních věcí. Jako píšu v tom článku SFR. Jako předtím se nejde bránit, ale ty mechanismy, jak tomu zabránit, mají teda lepší ve Švýcarsku a ve Spojených státech, než máme my, kde teda ty kraje nedělají vůbec nic. Republika si myslí, že něco dělá, 54% zákonů přijímá Brusel. Jako nemáme moc pojistek, no. Tam by se dostane ODS, TOP 09 a s věcma veřejnýma do vlády, tak přijmou jakýkoliv nesmysl. Prohibici, impeachment prezidenta, to bylo teda v Senátu, cokoliv zvýší daně, zavedou 15 nových daní, nebo kolik jich zavedli do voleb. Jako nemáme se proti tomu jak bránit. Kdybychom dělali nový veto, tak ke každému tomu nesmyslu bychom prostě mohli to zamítnout v základě, teda v referendu.